2. ledna 1969 složili na Pražském hradě slib členové Československé federální vlády. Některé vám představujeme. Místopředsedové Petr Colotka, Samuel Falťan, František Hamous, Václav Valeš, ministr zahraničních věcí Jan Marko, ministr národní obrany Martin Zůr, ministr vnitra Jan Pelnář, ministr plánování František Vlasák, předseda federální vlády Oldřich Černík. Ústřední výbor komunistické strany jednomyslně přijal usnesení a návrh, aby předsedom federálneho zhromaždenia Československej socialistickej republiky bol predstaviteľ slovenského národa. Vánoční projev doktora Husáka vyvolal dohady a diskuse. Bratislavská Kablovka, 27. prosince. Tak s Smrkovským plne s ním súhlasím, pretože v ťažkých augustových dňoch preukázal vysokú oddanosť nášmu ľudu a zastáva januárovú líniu, z ktorej myslím nezostúpia. No rozhodne by mal byť súdruh Smrkovský, nakoľko sa dokázal orientovať už v ťažších chvíľach a myslím, že teraz to bude mať o niečo uľahšené. Takže rozhodne by mal zostať na čele federálneho zhromaždenia. Podľa mňa by mohol zostať Smrkovský, ja ho mám rád, tak jeho vidím, všetko dobre rozpráva, tak podľa mňa by mohol zostať Smrkovský. A nevadí ti, že není Slovák? Nevadí, to je jedno, či Slovák alebo Čech, mne to nevadí. Nemal by som proti tému nič, ale jedno z tých hlavných troch miest vládnych by sme potrebovali my Slováci. Súdruh Smrkovský. Prečo? Preto, lebo keď tam bol tak Slovák, tak Slováci sú takí jeden na druhého takí zlí. Podľa mňa. Mne ako na tom nezáleží, no. Tak samozrejme som za to, čo sa bol aj po januári, čo boli zvolení, Smrkovský, Dubček a samozrejme Ludvík Svoboda ako prezident a nie som za to, aby tam boli druhý. No v čele samozrejme, ja bych chcel len Smrkovského, zase len. O... Nevadí, že není Slovák? No to nám to nevadí, hlavne, aby bol človek. A on teda je, to sa musí nechať. Kameramani, kteří byli tehdy v severních Čechách, natočili 2. ledna názory představitelů revolučního odborového hnutí v elektrárně Ledvice. Kdo jenom trošičku sleduje ten vývoj a mínění lidí, tak prakticky v Čechách a na Moravě a z valné části i na Slovensku všichni stojíme za soudruhem Smrkovským. Potom teda, jestli se mluví o nějakých malých nátlakových pravičářských skupinkách, no tak zřejmě teda těch pravičářských skupinek je v Československu asi tak, já nevím, 12 milionů. 3. ledna nám řekl předseda JZD v Šestajovicích u Prahy. Dnešní jednota má úplně jiný smysl, jiný výraz, než měla jednota za éry Novotného. To byla jednota, řekl bych, falešná, pokrytecká, nakomandovaná, ale dnešní jednota, ta vychází z vůle a z přesvědčení lidí a to je něco úplně jiného. My přece bratrům Slovákům nechceme upírat jejich právo na to, aby měli svoje zástupce v nejvyšších orgánech. Je vidět, že lidem nejde o národnostní třenice. Chtějí jen, aby se v plné míře uplatňovala polednová politika. Chtějí, aby se věci řešily otevřeně a demokratickou cestou. 4. ledna vydalo předsednictvo Ústředního výboru komunistické strany Československa prohlášení k současné politické situaci. 5. ledna promluvil v televizi Josef Smrkovský. Z jeho projevu vyjímáme. Snažme se proto najít státu, socialismu, polednové politice prospěšné řešení. To znamená vzájemně chápat své problémy. V Čechách a na Moravě chápat, že Slovensko v historii nemělo s českou politikou vždy nejlepší zkušenosti. Na Slovensku zase chápat nevyřešené a znervozňující obtíže teprve se formující národní politiky české. Budeme-li z obou stran takto k věci přistupovat, jistě potřebné řešení nalezneme.